Fui. Onde que sua mãe vai se desligar? Ah, não? A všechny nožky? Vychybím noha jedna. Trojkoš? Ano. Dva. Kolik má? Ježiš, ty lechsáš. Tady se zadu. Dívej se, on má ji poraněnou. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jestli to se fakt třepe. Ne, fakt vypadá, že mu chybí jedna noha. No on kulhá, no.